Dobrý den, přátelé. Máme tu úterý, tentokrát 6. června a je tu pro vás připraven pořad, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Jako obvykle je to hodně a tak se bez dlouhého zdržování pustíme do návštěvy mediálního prostoru. Dnes začneme jinak než obvykle. Nep nebývá zvykem, aby monitor nebo jeho nástavba suplovali úlohu zpravodajských kanálů, leč dnes udělám výjimku. Ostřelovat, bombardovat či vyhodit do povětří hráz přehrady považuji za zvěrstvo. Nevím, kdo to udělal, neboť jedna strana obvinuje tu druhou a ta druhá zase tu první. Jedno je jisté. Naše média jedou jen jednu lajnu. Myslím, že není na škodu si přečíst, co na to říká i druhá strana. V dnešním vzhledu ve tři hodiny Vyšel článek, který jsem si dovolil přeložit a který teď uslyšíte. Titulek zní: Ukrajinská armáda zničila vodní elektrárnu Kachovka z pěti důvodů. Podtitulek: Kyjev vytvořil ekologickou katastrofu na řece Dněpr v zájmu ofenzívy AFU. Pravidelné ostřelování Kachovské přehrady ze strany Ukrajiny vedlo ke kritickým škodám na vodní elektrárně. A k zaplavení obydlených oblastí. Vzniklo riziko humanitární a ekologické katastrofy. Zelenského úřad se snaží z incidentu obvinit Moskvu, ačkoliv podrobnosti incidentu naznačují, že hlavní podíl na zničení mají ukrajinské ozbrojené síly. V úterý ukrajinské ostřelování smetlo horní část Kachovské vodní elektrárny. Samotná hra z přehrady nebyla zničena, ale začalo docházet k nekontrolovanému vypouštění vody, jak uvedl Vladimír Leontěv, vedoucí zprávy Novokachovského městského obvodu. Téměř okamžitě se na sociálních sítích objevily zprávy, že Kachovská přehrada byla údajně zničena. Vedoucí městského úřadu vysvětlil, že během noci došlo skutečně k několika zásahům horní části přehrady. Zasažena byla ta část, kde jsou přímo umístěna šoupátka. Byla odstřelena. Přehrada není zničena, což je obrovské štěstí, citovala ho agentura RIA Novosti. V souvislosti s havárií přehrady byl v Novokachovské městské části vyhlášen stav nouze. Později Leontěv uvedl, že rozsah zničení vodní elektrárny je velmi vážný poznamenal, že obnova by vyžadovala stejnou výstavbu jako v letech 1950 až 56. Krajská zpráva dodala, že voda klesne během několika dní. Důležité je, že na rozdíl od obav nehrozí odvodnění severokrymského kanálu, který přivádí vodu na Krym z chersonské oblasti. Leontěv označil zničení vodní elektrárny za důsledek postupných úderů ukrajinských ozbrojených sil na toto zařízení. Podle něj nepřítel ostřeloval město již delší dobu. Byl den, kdy na elektrárnu létalo asi 80 himárů. Nyní zřejmě elektrárna tyto noční údery nevydržela, řekl. Nekontrolované vypouštění vody začalo zaplavovat obytnou oblast. Úřady v souvislosti s tím evakuovali obyvatele městské části Novokachovské a podle záchranných služeb je polovina rozpětí Kachovské hráze zničena a kolaps pokračuje. K dnešnímu dni bylo poškozeno 14 28 rozpěr elektrárny. Vladimír Rogov, předseda Hnutí, jsme spolu s Ruskem, zhodnotil situaci jako alarmující, nicméně uvedl, že ruské ozbrojené síly nadále udržují situaci pod kontrolou. Kreml označil incident za akt sabotáže ze strany ukrajinských ozbrojených sil. Tiskový tajemník prezidenta Dmitrij Peskov uvedl, že hlava státu obdržela zprávy o aktuální situaci od ministerstva obrany a dalších služeb. Kromě toho zdůraznil, že Krymský poloostrov má určitou rezervu v zásobování vodou. Odklon však podle Peskova souvisí s tím, že poté, co před dvěma dny zahájil rozsáhlé ofenzívy ukrajinské ozbrojené síly, nyní nedosahují svých cílů. Ofenzíva se zadrhává, dodal. Situace znepokojuje i Mezinárodní agenturu pro atomovou energii. Například generální ředitel organizace Rafael Grossi vyjádřil znepokojení nad tím, že hladina vody v nádrži, která slouží k chlazení záporožské jaderné elektrárny, se po zničení přehrady Kachovka výrazně snížila. Dlouhodobý nedostatek vody pro chlazení by mohl vést k výpadku nouzových dýzlových generátorů elektrárny. V této souvislosti se ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský pokusil obvinit ze zničení vodní elektrárny Kachovka ruské teroristy. Úkr Hydroenergo tvrdí, že ke katastrofě došlo v důsledku výbuchu strojovny zevnitř. Odborná veřejnost se domnívá, že Ukrajina z této situace těží z několika důvodů. Za prvé... Ukrajinské ozbrojené síly mohou začít vydírat ruské ozbrojené síly, že přehradu zničí, což je typická teroristická praktika. Za druhé, protivník je o další krok blíže k přerušení dodávek vody na Krym. Za třetí, stoupající hladina vody v Dněpru ohrožuje pobřežní obrané linie ruských ozbrojených sil. Za čtvrté, Takové akce vytvářejí tzv. administrativní třenice, kdy jsou specialisté, vojáci a úředníci nuceni zabývat se spíše nouzovou reakcí než rutinní práci v zóně bojů. Za páté a konečně, Zelenského úřad se snaží vytvořit negativní vnitřní kulisu pro Moskvu v celém oblouku od Šebekyna v Belgorodské oblasti až po dolní tok Dněpru v Chersonské oblasti. Existují však i pozitivní aspekty. Například žádná rizika pro záporožskou jadernou elektrárnu. Přestože nádrž Kachovka byla důležitým zdrojem pro plnění chladícího jezírka elektrárny, existují i jiné kanály pro získávání vody. Nádrž není prázdná. Navíc samotná jaderná elektrárna nyní nevyrábí elektřinu, což obecně snižuje množství vody potřebné k údržbě zařízení uvedl Vladimír Rogov, předseda hnutí Jsme spolu s Ruskem. Existuje však riziko násilného překročení Dněpru ukrajinskými ozbrojenými silami. Ukrajina neskrývá své plány na obsazení stanice, otevřeně přiznává, že by to bylo dobré předmostí na levém břehu řeky. Kromě toho jsou dnes opravné práce na Kachovské přehradě prakticky nemožné, Nepřítel pravidelně ostřeluje naše brigády, poznamenává expert. Kvůli tomu voda v nové kachovce stále stoupá. Možná bude nutné přesídlit asi 300 domácností na levém břehu. Potřebné práce již probíhají. Za zmínku také stojí, že na ostavě Bolšoj Potěmkin byli vojáci Afu. Kvůli záplavám byl nepřítel nucen uprchnout, mimochodem se dostal pod palbu ruských ozbrojených sil, zdůrazňuje expert. Značné škody byly způsobeny na průlzech Kachovské přehrady. Teoreticky, pokud se hladina záplavy ještě zvýší a AFU použije malá plavidla s malým výtlakem, umožní jim to překonat minová pole. Pak nám hrozí nepřátelský výsadek, domnívá se Rogov. Normální hladina vody v nádrži Kachovka by měla být 16 metrů nad hladinou moře. Podle informací z terénu voda ustupuje rychlostí asi 15 cm za hodinu to dně je mnohem uší než nádrž, které se také někdy říká moře. Kvůli tomu se v blízkosti přehrady tvoří vlna o výšce 2 až 4 metry, dodal Alexej Anpilogov, prezident nadace pro podporu vědeckého výzkumu a rozvoje občanských iniciativ Osnoboda, odborník v oblasti jaderné energetiky. Postupuje po proudu a přirozeně se zmenšuje, a to i díky rozšiřování samotného korita řeky. V chersonské oblasti tak bude výška vlny již jeden nebo dva metry. Není to tak nebezpečné, ale nepříjemné. Může dojít k zatopení domů, vyřazení různých komunikací z provozu. V každém případě je to katastrofa způsobená člověkem se všemi následky, domnívá se. V souvislosti s možným ohrožením záporožské jaderné elektrárny v důsledku incidentu expert poznamenal, že kritická hladina vody v nádrži, která by mohla způsobit problémy s elektrárnou, je 8 metrů. V takovém případě záporožská jaderná elektrárna uzavře chladící jezírko, zhrází proti vypouštění vody a přejde na provoz na artéskou vodu ze studní. V tu chvíli by ovšem reaktory museli být s největší pravděpodobností zcela odstaveny, i když už nyní jsou kvůli ostřelování ze strany AFU prakticky mimo provoz, uvedl Anpilov. Současně se nad Kachovskou vodní elektrárnou nacházejí přívodní systémy Severokrymského kanálu, jsou navrženy tak, aby snižovaly hladinu vody na 12,7 metru. V souladu s tím, pokud nebude zasažena přečerpávací elektrárna, můžeme předpokládat, že se kanál stane mělkým, ale nedojde k úplnému zastavení dodávek vody. Proto se domnívám, že pro zemědělství na Krymu mohou být zavedeny určité příděly vody, s pitnou vodou by problémy být neměly. Podle mého názoru je tato situace obecně velmi nepříjemná jak pro ruskou, tak pro ukrajinskou stranu. Rozlití vody ovlivní vojenské pozice níže po proudu nádrže, mimo jiné zaplaví všechny zákopy, ženýní stavby, erodují minová pole a zaplaví se ostrovy v deltě Dněpru, tvrdí expert. Na levém břehu budou následky vážnější, protože je nižší než břeh pravý. A celkově tento incident nahrává spíše nepříteli než nám. Pro ukrajinskou stranu jsou dlouhodobé důsledky velkým přínosem. Nádrž bude za zhruba dva dny mělká, zdůraznil expert. Pak má Afu možnost snáze se probít proti proudu Dněpru, od Nikopolu a Margance směrem k Energodaru. Nepřítel už takové pokusy podnikl, ale teď, když se nádrž zmenší na korito řeky, to bude mnohem snažší, řekl. Můžeme tedy konstatovat, že ukrajinská strana sledovala výhradně vojenské cíle, Víme, že ukrajinská strana plánovala postavit přesně tento vzorec proti útoku. Úder na Melitopol. Nepřítel již sonduje naši obranu na záporožském směru a podniká také řadu diverzních úderů. Domnívá se Anpilogov. Kromě toho hrozí, že se ukrajinská strana pokusí zoutočit na záporožskou jadernou elektránu, aby nás donutila reagovat. My, jak se zdá velení AFU, budeme muset rozptýlit naše rezervy, abychom pokryli odkryté pobřeží. V tom zřejmě ukrajinské ozbrojené síly vidí svou výhodu. Uzavřel. Já to celé ponechám bez komentáře, protože nemám v podstatě vůbec žádné informace. Ale jen nakonec položím otázku, klasickou otázku. Ký bono? Komu to slouží? Včera jsme si mohli v našich mainstreamových informačních a hlavně pravdomluvných zdrojích přečíst o tom, že čínské válečné plavidlo nebezpečně překřížilo cestu americkému a kanadskému válečnému plavidlu v tajvanském průlivu. Sice jsme se toho, kromě toho, že Číňané jsou zlotřilí a ty americké a kanadské válečné lodi jsou mírotvorné, ostatní jako všude na světě, nic jiného nedozvěděli. Tak se podívejme, co o tom včera napsal ruský vzgrad. Čína zvyšuje cenu svých červených liní. Incident mezi Čínou a americkou válečnou lodí naznačuje, že Peking přitvrzuje ve svém postoji. V neděli ráno bylo oznámeno, že v tajvanském průlivu došlo k incidentu, do kterého se zapojila válečná loď čínského námořnictva a americký torpédoborec. Čínské plavidlo se údajně dvakrát nebezpečně přiblížilo k americkému plavidlu. Proč se Čína rozhodla k drastickému kroku na pozadí bezpečnostní konference, která se koná v Singapuru za účasti ministrů obrany USA a Číny? V neděli kanadská média zveřejnila videozáznam, na němž se čínská válečná loď blíží k americkému torpédoborci v tajvanském průlivu. Podle kanálu manévr téměř vyústil ve srážku. Video podle Global News bylo pořízeno z kanadské lodi HMCS Montreal. Spolu s americkou armádou se loď účastnila vojenských cvičení v Jihočínském moři a tajvanském průlivu. Při sdělování podrobností o incidentu velitelství amerických ozbrojených sil v Indo-Pacifiku uvedlo, že americký torpedobojec USS Hung Hon a kanadská fregata HMCS Montreal prováděli plánovanou plavbu z jihu na sever vodami tajvanského průlivu. V té době čínský torpedobojec Liuang 3 předstihl Hung Hon na jeho levoboku a překřížil jeho příď ve vzdálenosti 150 jardů, což je asi 137 metrů. Čímž donutil americké plavidlo snížit rychlost. Jak bylo uvedeno, čínské plavidlo po druhé překročilo kurz amerického torpédoborce z pravoboku na levobok ve vzdálenosti 2000 jardů, což je nějakých 1828 metrů, a zůstalo u levoboku torpédoborce. Americké velení označilo vystoupení čínského týmu za neprofesionální. Později německý ministr obrany Boris Pistorius na bezpečnostní konferenci Shangri-La-Dialog v Singapuru uvedl, že Německo vyšle v roce 2024 do indo-pacifického regionu fregatu a zásobovací plavidlo. Uvedl, že německé lodě se budou podílet na monitorování dodržování sankcí OSN vůči Severní Koreji a zúčastní se rověž námořního cvičení RIMPAK, které se pod vedením amerického námořnictva koná každé dva roky v Tichomoří. Pistorius uvedl, že země musí udržovat světový řád založený na pravidlech a chránit hlavní námořní cesty. Zdůraznil také, že tyto akce nejsou namířeny proti žádné konkrétní zemi. Jak poznamenává komersant, tato poznámka je namířena proti Číně. Čínský ministr obrany Li Shanfu zase uvedl, že Čína hodlá bojovat proti zneužívání svobody plavby jako záminky k námořní hegemonii. Uvedl, že Čína nemá problém se svobodou plavby a mírovým tranzitem. Klíčovým bodem je zabránit pokusům o využití této svobody jako záminky pro hegemonii námořní dopravy. Li Shanfu dodal, že jako minister obrany denně vidí mnoho informací o vnikání zahraničních lodí a stíhaček do oblastí poblíž Číny. Nejsou zde za účelem mírové plavby, jsou zde za účelem provokace, uvedl šéf obrany Čínské lidové republiky. V komentáři k incidentům nebezpečného přibližování čínských a amerických lodí a letadel v oblasti Jihočínského moře Li Shanfu uvedl proč se všechny tyto incidenty staly v oblastech poblíž Číny a ne v oblastech poblíž jiných zemí. Domnívám se, že je to proto, že čínské lodě nebo stíhačky se nezabývaly navigační hegemonií v oblastech přiléhajících k jiným zemím. Čínský ministr obrany dále uvedl, že Čína a Spojené státy by měly dostat očekáváním zemí světa uvedl, že svět se těší na stabilní vztahy mezi těmito zeměmi a obává se případného konfliktu. Tajvan zase poukázal na zapojení USA do výcviku ostrovní armády. Informoval o tom Joseph Wu, čínským jménem Wu Zaose, šéf tajvanské zahraniční politiky. Poukázal na to, že Američané posílají ostrovu zbraně potřebné k sebeobraně a zároveň Spojené státy pomáhají cvičit jejich vojáky, aby byli připraveni na moderní válku. Dodal, že Tajvan si toho váží. Situace kolem Tajvanu se vyostřila poté, co jej počátkem srpna 2022 navštívila tehdejší předsedkyně Sněmovny reprezentantů USA Nancy Pelosiová. V dubnu uspořádala Čínská lidová osvobozenská armáda v tajvanském průlivu cvičení, která mají podle čínských úřadů varovat tajvanské separatisty a vnější síly, které je podporují. V květnu Evropská unie varovala Čínu před velikými důsledky použití síly proti Tajvanu, jak poznamenal Gliad, Prohlášení Evropského komisaře zdánlivě obsahovalo hrozbu, ale v podstatě se stále jednalo o diplomacii. Šéf zahraniční politiky EU Joseph Borrell tak trval na nutnosti řešit všechny rozpory mezi Pekingem a Tajpejí prostřednictvím dialogu. Pekin ze své strany zdůraznil, že v reakci na chybné kroky USA a Tajvanu přijme silná a rozhodná opatření na ochranu státní suverenity a územní celistvosti. Samotný incident v tajvanském průlivu se odehrál na pozadí probíhající bezpečnostní konference v rámci dialogu Shangri-La v Singapuru. Její součástí měla být schůzka ministrů obrany Číny a Spojených států, kterou však Čína odmítla a obvinila americkou stranu z dvojích standardů a zastřeného útoku, uvedl Alexej Maslov, ředitel Institutu azijských a afrických studií Moskevské státní univerzity Lomonosova a profesor fakulty orientálních studií NRU HSE. Myslím, že tento incident a vše, co se nyní v tomto regionu děje, bylo záměrně vytvořeno pro tuto bezpečnostní konferenci. Nenadarmo bylo zahájeno společné kanadsko-americké cvičení. Zároveň nebyl náhodný ani průjezd čínské lodi a to také dvakrát, poznamenal. Peking zaujal poměrně pevný postoj, že situaci kolem Tajvanu je třeba řešit především politicky. Toho lze dosáhnout pouze za podmínky, že USA ukončí vojenskou podporu ostrova. Čína také dává najevo, že se nevzdá použití síly k tomu, aby Tajvan dostala pod svou kontrolu. To je součástí velké politiky čínské národní obrody, domnívá se NRUHSE. Přitom čínská strana se na rozdíl od americké strany nesnaží konflikt eskalovat. A proto Peking ukazuje Spojeným státům, že není bezpečné provádět cvičení v regionu, mohlo by to vést k vážným důsledkům. Kromě toho Čína upozornila, že zahraniční lodě a stíhačky se často přibližují k čínskému území, nejsou součástí mírových misí a proto by mohly také vést k eskalaci tajvanského konfliktu, spekuluje expert. Celkově Čína ukázala, že monitoruje vše, co se dotýká jejich národních zájmů a může přijmout drastická opatření. Prozrazuje se také, že Peking nikdy předtím nic takového nedělal, zachovával klidný pohled na situaci a omezoval se na prohlášení ministerstva zahraničí. Je třeba si také uvědomit, že Američané podle všeho nepodpořili čínské iniciativy k řešení konfliktu na Ukrajině čínský zvláštní vyslanec Li Hui uvedl, že by bylo poměrně obtížné přivést všechny zainteresované strany k jednacímu stolu. A tento incident je také součástí čínské odpovědi Spojeným státům, domnívá se Maslov. Od tohoto konkrétního incidentu neočekávám žádné vážné důsledky. S největší pravděpodobností se americká i čínská strana omezí na prohlášení, která již byla učiněna. Čína zároveň svými činy ukazuje, že svou politiku velmi dramaticky mění. Tvrdá prohlášení Pekingu ztratila svou váhu. Všichni jsou zvyklí, že Čína vydává hlasité prohlášení k jakékoliv otázce, ale vše zůstává pouhou rétorikou. Proto se Čína snaží zvýšit cenu svých slov, domnívá se čínský vědec. Vojenský expert Boris Rozin. Se na svém kanálu Telegram vyjádřil, že takto vypadá spouštěč války od Tajvan. USA se budou snažit prostřednictvím svých zástupců na ostrově zajistit vyhlášení svrchovanosti v okamžiku, který bude pro Čínu nejnevýhodnější, aby vyprovokovali válku podle svých vlastních podmínek. Čína naopak bude tento okamžik odkládat tak dlouho, jak jen to půjde, a připravovat se na střet s velmi vysokými sázkami. Píše. Šéf-redaktor časopisu Russia in Global Affairs, tedy Rusko v globálních otázkách, Fyodor Lukyanov v rozhovoru pro Vzgrad uvedl, že se nedomnívá, že by incident zhoršil vztahy mezi Čínou a spojenými státy. V tajvanském průlivu došlo k demonstraci nějakého vojenského potenciálu na obou stranách. Spojené státy mívají více takových incidentů s Ruskem. Dnes se vztahy Číny a USA vyhrocují, atmosféra je stále napětější a takové momenty se stávají nevyhnutelnými, uvedl politolog. Čína zároveň přišla s velmi úspěšnou formulí více než dvoustranné vztahy. Vztahuje se na vztahy Číny s těmi zeměmi, které ovlivňují situaci ve světě jako celek, dodal. Když tato fráze zazněla v Moskvě, Samozřejmě jsme si ji vzali osobně a považovali jsme ji za příznak velmi zvláštního vztahu mezi námi, za novou úroveň. Nyní však vidíme, že tomu tak není, ale jde jen o jakousi novou formuli, kterou uplatňují ve vztazích se všemi významnými zeměmi, na nich závisí nejen dvoustranné zájmy, domnívá se expert. Po incidentu v tajvanském průlivu se nic nového nestane. Obecně se však vztahy mezi USA a Čínou budou vyvíjet ve stejném duchu jako dříve. Budou i nadále nepřátelské, konkurenční. Zároveň budou obě strany vyvažovat a vyhýbat se přímému konfliktu. Domnívá se Lukjanov. V našem mainstreamu dnes a denně čteme, jak Ukrajinci vítězí nad Rusy. Tak se na to podíváme i od jinut, a tentokrát to nebude ruský zdroj, ale americký. Přichází Moon of Alabama. Ukrajina zahajuje protiútok. Dlouho ohlašovaná ukrajinská protiofenzíva byla zahájena. Na frontu přicházejí nové, dosud nevídané ukrajinské jednotky. Útok zahájila Ukrajina z politických důvodů pod tlakem svých západních sponzorů. Z vojenského hlediska je nepravděpodobné, že by byl úspěšný, ale bude nahlodávat vše, co zbylo z ukrajinských vojenských schopností. K útokům došlo po celé frontě. Na severu směrem k Bělgorodu, na východě a s největšími silami směrem na jich. Téměř žádný z útoků nebyl úspěšný. Denní hlášení ruského ministerstva obrany uvádí jako ukrajinské státy za posledních 24 hodin 910 vojáků, 16 tanků, 33 obrněných bojových vozidel, bojových vozidel pěchoty a asi 30 nákladních automobilů. Zatím byly napadeny pouze nejpřednější pozice ruských jednotek. Za nimi se nacházejí dvě až tři dobře organizované obrané linie. Rusové se mohou stáhnout kdykoliv je to potřeba a nechat dělostřelectvo a letectvo zničit útočící nepřátele. Jak jsem již dříve psal o případných útocích ve směru na Tokmak a Melitopol, z hlediska strategické hodnoty je zvolený cíl správný. Je to však také místo, kde ruská armáda připravila své nejsilnější obrané linie. Mohou ještě přijít větší útoky v jiných směrech. Ale kolik jich může být? Jak poznamenává bývalý švédský důstojník, 4. června AFU zvýšila ofenzivní operace na Jižní frontě, ale ztráty jsou příliš vysoké na to, aby mohly být dlouhodobě úspěšné. Dřívější operace byly převážně průzkumné v síle bojových skupin o velikosti Čety a Roty. Včera se ukrajinské síly jevily jako bojové skupiny o velikosti Praporu. Podle ruského ministerstva obrany se osm praporů AFU podílelo na útočných operacích jihovýchodně od Malé Tokmačky, na Vremínském salientu a východně od Vuhledaru směrem k Velikonovoselsku. Boje byly intenzivní, ale v navětšině míst byly ukrajinské síly odraženy především intenzivními ruskými dělostřeleckými a leteckými útoky. Na některých místech se AFU podařilo dobít několik set metrů. Pokud jsou ruská čísla pravdivá, vyhlídky na ukrajinskou protiofenzívu vypadají velmi bledě, a to i v případě, že nebereme v úvahu probíhající intenzivní ruskou leteckou a dělostřeleckou ofenzívu proti soustředění vojsk AFU, skladu munice a pohoných hmot. Při ztrátách více než tisíc zabitých a vážně zraněných, Vojenské zkratky KIA a VIA. To znamená, že ukrajinská brigáda o síle 4000 mužů ztratí nejméně 25 své živé síly. To je na hranici použitelnosti brigády. Dva dny bojů s takovými ztrátami by zničily bojeschopnost brigády. 24 dní s takovými ztrátami by v podstatě zničilo celou pěst 12 brigád AFU schromážděných pro protiofenzívu. Při ztrátách kolem 12 brigád, 25 tisíc zabitých a vážně zraněných, 250 tanků a tisíce obrněných kolových a pásových vozidel by byly všechny strategické rezervy, které AFU za posledních 6 měsíců vytvořilo pryč. Výměnou za to by ukrajinská strana mohla postoupit možná o 10 km na některých místech, ale obecněji o 2 až 3 km podél možná poloviny jižní fronty. Ještě jednou, pokud jsou ruská tvrzení pravdivá, ruská armáda musí cítit úlevu a AFU velké obavy z výsledků bojů na jižní frontě 4. června. Mám silné podezření, že ruská armáda nechá ukrajinské útoky proběhnout, aby poté zahájila vlastní rozsáhlejší útoky proti oslabené ukrajinské obraně. A je tu CZ24 News. Belgie chce od Kieva vysvětlení za použití svých zbraní na území Ruské federace. Belgie bude od Ukrajiny požadovat objasnění kvůli použití zbraní její výroby při útoku v uvozovkách dobrovolníků na území oblasti Belgorodu. Belgické zbraně, vyrobené a dodávané na Ukrajinu belgickými úřady, byly nedávno použity proti putinovskými milicemi na ruském území podle vyšetřování Washington Post, které v neděli předal Heat Last News. Dokazují to fotografie a podle Washington Post tyto informace potvrzují i americké spravodajské služby. Jsou to údajně útočné pušky SCAR, používané členy legie Ruská svoboda a Ruského dobrovolnického sboru, dvou protiputinovských milicí, z nich někteří jsou neonacisté. Ministrině obrany Ludivíne Dodenderová a její kolegyně pro zahraniční věci Hadža Hadbibová co nejdříve kontaktují ukrajinské úřady a požádají o vysvětlení. Žádost o vysvětlení byla potvrzena dobrým zdrojem. Tyto dodávky jsou určeny ukrajinským ozbrojeným silám k ochraně jejich území a obyvatelstva před ruskou invazí, je to výslovně uvedeno v průvodních dokumentech každé dodávky. Tyto zbraně proto nejsou povoleny pro izolované skupiny, které mají vnitřní ruskou agendu. Proč měli oddíly RDK zbraně její výroby, se Belgie dozví od Ukrajiny. Připomeňme, The Post také napsal, že ruští dobrovolníci, kteří zaútočili na region koncem května z území Ukrajiny, měli pušky vyrobené v Belgii stejně jako zbraně a vybavení ze Spojených států a České republiky. Guvernér Bělgorodské oblasti Vyacheslav Gladkov již dříve uvedl, že od začátku totální invaze Ruské federace na Ukrajinu vstoupilo na území regionu nejméně pět ukrajinských diverzních skupin. Nyní se podíváme na vztahy dvou velkých kamarádů očima vzhledu RU. Ukrajina podrazila své polské spojence. Ukrajinské technické obilí vyvolalo politickou krizi v Polsku. Polské rolníky ničí ukrajinská konkurence. V pondělí 5. června, tedy včera, Končí omezení Evropské komise na dovoz ukrajinského obilí do východní Evropy. Ukrajina se obává, že embargo bude prodlouženo a ukrajinští zemědělci utrpí miliardové ztráty. Ve skutečnosti však obrovské ztráty utrpí ukrajinští sousedé, a to již bylo nazváno vraždou polského zemědělství. Nedávno se v Polsku konaly protesty zemědělců nespokojených s tím, že čelí konkurenci v podobě ukrajinských zemědělských produktů. Prodávají se v Polsku za dumpingové ceny, což brání odbytu produktů polských zemědělců. Dalším důvodem rozhoštění polských rolníků bylo zjištění, že nekvalitní tzv. technické obilí dovážené z Ukrajiny, určené pro pivovarnictví, škrobárenství, máslařství, lihovarnictví a tak dále, se v Polsku nepoužívá v souladu se svým určením. Bylo mícháno s polským a přeměňováno na mouku nebo krmivo pro dobytek. Šetřením bylo zjištěno, že několik desítek společností zlovolně dováželo toto obilí z Ukrajiny a prodávalo je, přičemž zatajovalo jeho původ a zamýšlené použití. V Polsku je v současné době vedeno sedm soudních řízení v souvislosti s dovozem technického obilí z Ukrajiny. Hana Běrnat-Ložanska, mluvčí regionální prokuratory v Řešově, vysvětluje. Kupující byli uvedeni v omyl, protože nevěděli, že obilí pochází z Ukrajiny a že bylo dovezeno jako tzv. technické obilí. Tato situace se stala možnou, protože teprve v únoru letošního roku polská vláda uložila dovozcům povinnost označovat v celních prohlášeních místo určení dováženého obilí pomocí zvláštních národních kódů, což dříve nebylo vyžadováno. Proč ale nebylo takové pravidlo zavedeno dříve? Největší dovoz obilí, včetně technického, se uskutečnil loni na podzim. Zavedení kódů v únoru je jako hoščice podávaná odpoledne, upozorňuje poslanec Januš Tichon, bývalý náměstek ministra financí. Připomíná, že na parafování dohody o dovozu obilí s Ukrajinou se podílel šéf Polského ministerstva financí a další významní státní úředníci. Dopředu se vědělo, že to nakonec zabije polské zemědělství. Hodnotí situaci Tychon. Situace pochopitelně nevyhovovala polským zemědělcům a agrárníci své rozhořčení projevili nejen slovy, ale i skutky. Prováděli například akce, při níž blokovali silnice vedoucí na Ukrajinu. Důvodem protestu je nekontrolovaný příliv obilí. Vláda oznámila vytvoření transitního koridoru přes Polsko, který má posílat obilí do hladovějících zemí v Africe a na Blízkém východě. Ministerstvo neposkytuje žádné informace, nevíme, kdo snědl technické obilí, které se dostalo do naší země. Vysvětluje nevládní organizace oklamaná vesnice a požaduje, aby úřady urychleně uklidili nepořádek. Nepříjemné překvapení pro právo a spravedlnost Hlavní požadavky protestujících byly následující Zavedení zálohových plateb za transit obilí z Ukrajiny 50% na dovážené technické obilí odškodnění polských zemědělců a výkup obilí od nich do státní rezervy. Zemědělci poukazují zejména na to, že ačkoliv cena obilí na polském trhu klesla téměř o třetinu, ceny obilných výrobků v maloobchodě se nesnížily, ačkoliv kvalita zboží šla dolů. Stále jsme slyšeli sliby, že jde pouze o tranzit obilí přes Polsko, ale ukázalo se, že je to jinak. Ukrajinské obilí se do Polska dováží jako technické obilí, vykládá se v přihraničních regionech postěžoval si toborovic. Problém přiznal i bývalý polský minister zemědělství Jan Křištof Ardanovský, člen vládnoucí strany právo a spravedlnost, který agenturu vedl v letech 2018 až 2020. Řekl, v současné době je na trhu s potravinami a krmivy více než polovina z nich. Zemědělci z celého Polska signalizují, že se v zemi hromadí obrovské množství ukrajinského obilí. ex který dokáže mluvit otevřeněji než současní členové vlády, si postěžoval na nadnárodní korporace, které přivádějí polské zemědělce k bankrotu. Jsou tam nadnárodní korporace, které žijí z ukrajinského zemědělství, takže je jen necháváme vydělávat, zatímco ničíme náš vlastní trh. Celou dobu nám bylo slibováno, že to bude transitní. Ukazuje se, že není. Mezi Ukrajinou a polskými přístavy nejsou dostatečně dobré logistické trasy, ale to se nebere v úvahu. Takže mnoho společností zapomnělo na své sliby že budou dodávat obilí na mezinárodní trhy a prostě ho přivezli do Polska. Jedná se o společnosti, které se zabývaly výrobou vepřového nebo drůbežího masa. Nakoupili obilí a nezajímají se o místní zemědělce, řekl Ardanovsky. V Dubnu napsal na sociálních sítích předseda Polského združení zemědělců Agrovnia Michal Kolodzječak. Nálada rolníků je hrozná. Když jsem dnes v Hrubešově nastupoval do auta, přistoupila ke mně žena jednoho zemědělce. Říkala, že se bojí každý den, že se bojí o život svého manžela, protože ji vyhrožoval, že se oběsí. Jeho hospodářství přišlo o obilí, zůstalo neprodané, nemá peníze na další sklizeň. Aby polské úřady utišili hněv rolníků, rozhodli se pro rituální oběť. Tou se stal minister zemědělství Henrik Kovalčik, který byl na začátku dubna donucen rezignovat. Vládnoucí národně konzervativní strana právo a spravedlnost se k tomuto kroku odhodlala neochotně, protože na podzim se budou konat parlamentní volby. Podle agentury Reuters byla ukrajinská obilná krize ve volebním roce pro PIS, tedy právo a spravedlnost, nepříjemným překvapením. Ve snaze napravit situaci, Varšava 15. dubna oznámila, že zavádí zákaz dovozu ukrajinského obilí a dalších zemědělských produktů dočasně do 30. června. To vyvolalo nespokojenost v Kijevě, který obvinil Poláky z narušování stávajících dohod. V reakci na to předseda vládnoucí strany Jaroslav Kačinsky slíbil, že Polsko bez sebe menší změny zůstává přítelem a spojencem Ukrajiny a bude ji nadále podporovat. Zároveň Kačinsky připomněl, že povinností každé dobré vlády je chránit zájmy svých občanů a varoval, že krize na venkově bude mít negativní důsledky pro všechny Poláky. Kačinsky slíbil, že vláda provede masivní výkup obilí, uskladněného v obilních elevátorech a skladech, s dotacemi, které zvýší jeho ceny. Mezitím předseda strany předvídatelně obvinil Brusel a Štrasburg z neštěstí polských rolníků, řekl, že je to důsledek rozhodnutí přijatých mimo naši zemi v Evropské unii v rámci jejich pravomocí. Evropská komise nepomáhá. EU skutečně udělala málo pro pomoc polským zemědělcům. Například 28. května vyšlo najevo, že jedna z možností, jak vyřešit problém s přebytkem obilí v polských skladech, jeho přesun do chudých afrických zemí v rámci Světového potravinového programu OSN zkrachovala. Evropská komise nebude takovou operaci financovat protože je naprosto nerentabilní, řekl Januš Wojciechowski, Evropský komisař pro zemědělství. Zároveň se ukázalo, že polští zemědělci nespěchají prodat státu obilí, které vyprodukovali, protože stále nejsou spokojeni s cenou. Zdá se, že mnoho skladů nebude možné pro novou sklizeň vyklidit. Kromě toho 5. června vyprší zákaz dovozu ukrajinských zemědělských produktů do Bulharska, Polska, Maďarska, Slovenska a Rumunska, který Evropská komise uvalila na začátku května. Existuje však riziko, že tento zákaz bude prodloužen. Jak uvedl ukrajinský ministr agrární politiky a potravinářství Mikola Solsky, v takovém případě mohou ukrajinští agrárníci přijít o miliardy dolarů. A Rusko hodlá této situace využít ke zvýšení stupně napětí mezi námi. Ve skutečnosti dochází k prosté kolizi. Polské a nejen polské rolníky ruinují ukrajinští konkurenti a nadnárodní korporace. Tak konečně opustíme Ukrajinu a podíváme se do Německa. Použijeme pokec 24. Nač zemřelo 100 000 Němců? Na COVID to nebylo. Před nedávnem se objevila ve veřejném prostoru zajímavá studie z pera německých kolegů. Abych ušetřil fakt čekistům pár kliků, hlásím, že studie je Pierre Revivén a žurnál Kiris je od roku 2022 součástí Springer Nature. Studie v celku není ničím překvapivá, s německou metodologickou pečlivostí přináší přehled celkové nadúmrtnosti v Německu v letech 2020 až 2022. Kdo sleduje Our World in Data, tak dobře ví, že přibližně od poloviny roku 2021 záhadně roste celkový počet úmrtí v mnoha západních zemích, a to napříč věkovými kategoriemi, Včetně kategorie mladých lidí, kteří covidovou mortalitou téměř nebyli zasaženi. Celou katastrofu obestírá povinné mlčení v mainstreamových sdělovacích prostředcích, takže mnoho lidí vůbec neví, že v Evropě a mnoha dalších západních zemích probíhá největší vlna nevysvětlitelných úmrtí v moderních dějinách této civilizace. Publikace, kterou zde komentuju, přináší detailní rozbor, jak se tato katastrofa odvíjela u našich západních sousedů. Míra nad úmrtí v Německu dosáhla za poslední tři roky svého maxima v prosinci roku 2022. A nočtete správně, německá nad úmrtí koncem roku 2022 překonala veškeré vlny epidemie z předchozích dvou let vrchol v prosinci 22 dosáhl hodnoty kolem 30%, to znamená, že v Německu umíralo asi o třetinu více lidí, než by bylo lze očekávat na základě dat z předchozích let. Dle Our World in Data víme, že COVID z této záplavy nadměrných úmrtí vysvětluje pouhý zlomek. Podrobný průběh míry nad úmrtí v jednotlivých věkových kategoriích je zde zobrazen. Nejzajímavější na celé studii je asi předposlední věta abstraktu, kterou pro její půvab odcituji celou a přesně, ovšem v překladu. Tato zjištění naznačují, že na jaře 2021 muselo dojít k něčemu, co vedlo k náhlému a trvalému zvýšení úmrtnosti ačkoliv během počátku pandemie COVID-19 dosud žádný takový vliv na úmrtnost pozorován nebyl. Takže Summerthing. Takže něco. Už dlouho mi ale vrtá hlavou, že v naší zemi Summerthing úřaduje opoznání méně než u našich západních sousedů. Čím to je? Jedna možnost je, že jsme u nás během covidu nechali zemřít tolik lidí, že sameting už nemá kde brát. Taky je možné, že jsme při vykazování různých velmi dobrovolných safe effective opatření používali více kreativity, než by naše spoluobčany v západních zemích vůbec kdy napadlo. Nebo jsme měli štěstí a někdo nechal kamion vezoucí sameting dlouho stát na rozpáleném odpočívadle. Tak buďte zdraví a veselí a dávejte pozor, ať se vám something, tedy něco, nestane. Dokonce nám zbývá nějakých 13 minut, tak na tu krátkou chvíli pojďme domů. Nová republika a Zdeněk Koudelka Řehkova lež o válce Náčelník generálního štábu Karel Řehka na semináři v poslanecké sněmovně prohlásil – Válka mezi Ruskem a NATO je možná, není nemožná. Pokud by válka vypukla, od první chvíle jsme aktivním účastníkem. Napsala Mladá fronta dnes, 30. května tohoto roku, na straně 1. Ale s válkou je to jinak, než říká Řehka. Potvrzují se slova francouzského premiéra za první světové války Georgese Clemensoa, že válka je příliš vážná věc, než aby se ponechala vojákům. Válku vedou státy. Válku nepovede na to ale členské státy a každý sám rozhodne, zda se války zúčastní. Severoatlantická smlouva nestanoví automatickou povinnost vstoupit do války při napadení jiného členského státu, neboť dle smlouvy stát podnikne sám a v souladu s ostatními stranami takovou akci, Jakou bude považovat za nutnou, včetně použití ozbrojené síly s cílem obnovit a udržet bezpečnost Severoatlantické oblasti. Slova nutná akce není příkaz vstupu do války. Nebude-li Česká republika napadena, ale ve válce bude jiný členský stát NATO, nevstoupí náš stát do války od první minuty, ale až po jejím vyhlášení. Ústava přímo neříká, kdo má právo vyhlásit válku. V předcházejících ústavách toto právo měl výslovně prezident republiky. Ústava stanoví, že parlament má právo vyhlásit válečný stav. Vyhlášení válečného stavu je předstupněm vyhlášení války, ale teprve vyhlášením války druhé straně se náš stát do války dostane. Nejprve musí o válečném stavu rozhodnout poslanecká sněmovna i senát nad poloviční většinou svých členů a následně v rámci svého práva zastupovat stát na venek, vyhlásí válku jako mezinárodně právní akt prezident republiky s kontrasignací předsedy vlády. Jiné cesty jsou neústavní. Každý poslanec, senátor i prezident rozhodnou, zda válka je skutečně jediná možnost, kterou lze v dané chvíli vyložit jako nutnou akci podle severoatlantické smlouvy. Může dojít k tomu, že jednotlivé členské státy posoudí stejnou situaci jinak, některé válku vyhlásí a jiné ne. Situace nemusí být jednoznačná. Koho bychom měli podpořit v hypotetické válce řecko-turecké, když obaj jsou v NATO? I válka mezi členem a nečlenem NATO nevede automaticky k povinnosti jiných států pomoci, protože povinnost nutné akce máme jen při napadení našeho spojence, nikoli když náš spojenec zaútočí či válku vyprovokuje. Pro naši případnou účast ve válce s Ruskem by bylo určující, zda by válka s jiným členským státem NATO začala útokem Ruska nebo naopak útokem jiného členského státu na Rusko, jako například USA zaútočili na Jugoslávii v roce 1999 či na Irák v roce 2003. V případě útoku jiného členského státu na Rusko nemáme žádnou povinnost se do války zapojit. Je však jasné, že by útočník chtěl kolem sebe schromáždit koalici ochotných k podpoře útoku obdobně jako tomu bylo v případě útoku spojených států na Irák v roce 2003, který podpořila Británie, ale odmítla podpořit Francie a jiní. Územní omezení kolektivní obrany na to Severoatlantická smlouva omezuje pomoc při napadení spojence na Evropu a Severní Ameriku, přičemž jsou tyto pojmy rozšířeny na celé území členských států, to je azijská část Turecka a jejich ostrovy v Atlantiku severně od obratní Kuraka. Spojené státy nechtěly roku 1949 při vzniku severoatlantické smlouvy světovou platnost spojeneckých závazků, protože se báli zatažení do koloniálních válek Británie a Francie. Proto neměla Británie právo na pomoc, když Argentina obsadila roku 1982 Falklandské ostrovy na jižní polokouli. Nemáme spojenecký závazek ani při válce Spojených států s Čínou v Tichomoří. I kdyby Číně v Tichomoří pomohlo Rusko, není naším závazkem podle severoatlantické smlouvy Otevřít v takovém případě druhou frontu v Evropě. Pokud Rusko nenapadne žádný členský stát NATO v Evropě a v Severním Atlantiku, nemá náš parlament právo vyhlásit válečný stav. Občané a válka. Je to i otázka pro občany, aby žádali politické strany jasně se vyslovit k případnému našemu zapojení do války a podle toho je volili. Když lidé vyjádří odpor k válce, nemusí se nechat zatáhnout do války. Když na počátku první světové války generálové rozpoutali válečné šílenství, značná část českých a moravských vojáků zpívala Červený šátečku kolem se toč, máme jít na Rusa, nevíme proč. Platí zde verše vynikajícího moravskosleského básníka a písničkáře Jaromíra Nohavici. Pánové nahoře, na to jste vážně malí. Abyste vydávali rozkazy k vraždění, musí válka být, běžte si válčit sami. A vaši vělní s vámi, mě, mě nechte být. Jestli mě najdete, můžete klidní být, střílejte, neváhejte, já zbraň nebudu mít. Nebudu mít, nebudu mít. Je děsné, že náčelník generálního štábu nezná ústavní pravidla vyhlášení války, nebo je zná a nehodlá je respektovat. Blíží se závěr, a tak tu máme poslední komentář Jindřicha Kulhavého. To bylo opět výživné. Nedělní poledne by mělo být poklidné a spojené s dobrým obědem a příjemným relaxem. Už dlouho nám však naši mediální giganti v tuto dobu předkládají debaty politiků. Velká část rozumných lidí už prodala televize a odhlásal se splacení zlodějských koncesionářských poplatků. Méně odvážní si je nechali, ovšem nedělní poledne rozhodně netráví díváním se na žvásty prohaných politiků a skorumpovaných moderátorů. Naopak občané s kachním žaludkem se na tyto pořady těší. Jsou však i tací, kteří mají skutečný zájem o témata, již se některé diskuze týkají a někdy prostě nakouknou. Duel mezi Fialou a Babišem mohl být jedním z takových okamžiků. A oba pánové se skutečně sešli u paní Tománkové na primě. Bylo to výživné. Mesiáš, který by otevřel Čechům oči, se asi ještě nenarodil. A ti, kteří nám vládnou, na to spoléhají. Nebudeme dělat žádný rozbor. Fiala lže v každém svém slovu. Má však pravděpodobně skutečně kvalitní mediální výcvik a působí klidně a vyrovnaně. Bohužel pro něj je natolik sebevědomý, že je v celku jasnou prioritou nikoli to, co říká, ale jak to působí. Každou nepravdu přednesenou s neskutečnou sebejistotou mu můžete zkusit vyvrátit Dokonce budete mít pravdu, což však nic nemění na tom, že on si je svými výmysly naprosto jistý a působí, jako by jim věřil. Dosud jsme tu neměli tak arrogantního grázla, jakým je on. V tandemu s Pekarovou Adamovou, která působí naprosto stejně, se jeví vedení našeho státu doslova šíleně. Fialův projev může vypadat slušně a solidně, Vnímat ho tak může pouze člověk neschopný pochopit, jak ohavnou masku má nasazenou. Andrej Babiš se nepřipravil dobře. Občas se nechával stehnout k výsměchu a hádání se. V takovém duelu jsou důležitá fakta. Potřebujete čísla a mít prostor se k ním vyjádřit. Fialu musíte rozhodit, abyste ukázali jeho pravou tvář. Babiš není řečník. Fiala přednášel politologii a je tedy profesionál. Neumí počítat, nerozumí do hloubky ničemu, je ideolog a prodejný a dá se nachytat na švestkách, je-li to třeba. Má příliš mnoho škraloupů a dokázal natolik otočit ve svých názorech, navíc vícekrát, že najít díry v jeho krásně vypadajícím životopisu není problém a taková debata k tomu vytvořila příležitost. Babiš často působil spíše jako konzument sociálních sítí, místo nezvratných důkazů občas přeříkával statusy a vtipy z Facebooku. Měl možnost Fialu umlátit jedním faktem za druhým. Místo toho musel ven s pravdou v tom, že takzvaná obraná smlouva z USA mu až tak nevadí, jen chce o ní jednat a o vystoupení z EU ani nepřemýšlí, je mu v ní v zásadě dobře, byť k ní má připomínky. Přesto Fialovi v celku logicky oponoval a donutil ho opakovat, že za všechny komplikace může Rusko a předešlá vláda, po které je třeba vše opravit. Stávající premiér opomněl, že dříve vzniklou díru pouze a jen zvětšuje. V podstatě tvrdí opak, přestože je stát v kritické situaci. Vynechme křivé charaktery politiků a podívejme se na v debatě uveřejnění volební model. Ano, dle něj výrazně vede před druhou ODS. Do sněmovny by se dostali ještě Piráti, Stan a SPD. To naznačuje, že u nás stále dost naivních a schopných volit znovu pěti koalici, byť v menší míře. SPD údajně ztratilo 4% voličů. Alternativa vyhořela úplně včetně trikolory a pro. Jako opravdu jsme tak hloupí? Je to vůbec možné, aby lidé byli tak slepí? Současná klika nám přinesla astronomickou inflaci, zvyšuje daně, rozdává naše společné peníze plnými hrstmi a zatahuje nás do války a přesto by jí ještě dal někdo důvěru. Jistě, předvolební výzkumy jsou zavádějící, a ne příliš reálné, ale i tak. Stačí navštívit stránky příznivců pěti koalice a zvedne se vám tlak. Počet naivních idealistů je stále příliš velký. Čím to je? Snad jedině obrovskou podporou médií a ztrátou soudnosti některých lidí. Jisté je, že mesiáš, který by otevřel Čechům oči, se ještě nenarodil. A ti, kteří nám vládnou, na to spoléhají. A jsme na konci. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se do čtvrtka loučí, ovšem dáli bůh a cenzor, Ivan Votava. Naschledanou.